tetování jsem se dostala na univerzitě s tím, že jsem asi k tomu měla před nějaký předpoklady už předtím, protože jsem studovala na střední umělecko-průmyslové škole v Jihlavě. A vlastně na univerzitě tetovalo víc lidí, tak mě to taky lákalo, chtěla jsem to zkusit. Neznala jsem nikoho, kdo by to dělal nějak profesionálně, takže jsem začala na sobě a na kamarádkách a tak. Tak, kromě toho, co jsem tetovala na prasečí kůži, kterou jsem si koupila, tak jsem tetovala na sobě a na chodidlo, protože jsem nechtěla, aby to bylo vidět, protože jsem do té doby neměla žádný tetování a chtěla jsem to dělat čistě, protože mě to bavilo. A byl to takový lísteček, který celý zmizel, protože jsem to udělala za prvý špatně a za druhý na chodidlech se to prostě špatně hojí, takže i špatný výběr jako místa. Tak nejradši mám asi to, že je to různorodý. Baví mě na tom to, že vlastně jsem studovala právě tu malbu, ilustraci a tyhle věci a že mě to nutí každý den kreslit a můžu se v tom zlepšovat. Zároveň mě hrozně baví, že potkávám nový lidi, zajímavý lidi, kteří za mnou jezdí, i když prostě jsem v menším městě, tak dost lidí jezdí i jako zdál a mám prostě příležitost poznávat nový názory, myšlenky. No, tak nejhorší zákazníci jsou asi ty, co nepřijdou. Tak asi nejhorší zážitky jsou ty, když se člověk snaží a snažím se dělat vlastně ty návrhy, které zaberou hodně dlouhou dobu a čas, který tomu obětuju. A potom ty lidi třeba jako nenapíšou, ani nenapíšou, že nepřijdou, anebo se mi prostě stalo, když jsem to dělala třeba ještě ke studiu a dělala jsem to o víkendech, že týpek měl přijít v sobotu ráno, já jsem se uvolila, že půjdu v sobotu ráno, uspůsobila jsem se a on jako nepřišel na tu sedmou. Tak jako to potom tak jako naštve. Ale jinak můžu říct, že jako já mám docela štěstí na tohle. Když jsem se bavila s různýma tatérama, tak jako se stává často, že ty lidi nechodí, že se neomlouvají a jako já s tím nemám zase takové zkušenosti jako hrozný, že ani neberu ze zálohy, protože zatím mě ty lidi chodí, takže docela dobrý. No, to, co nechci dělat, tak nedělám. No, jakože nedělala bych ráda takový ty kýčivitý věci, klišé věci, jako je pampeliška odkvětající, za který se dějí ptáčci, nebo nekonečno na prst, a tak to nedělám. A nebo nápisy, no. Nápisy nedělám, protože to mi přijde jako to. No, to mi prostě, mě to jakoby neoslovilo nějak. Takže dělám prostě obrázky, které mi vyhovují. No, druh. Tak já mám ráda třeba to, co jsem dělala dneska. Takový ty tetování, které vycházejí vlastně z něčeho reálného. Tohle to bylo třeba z fotky. Ale můžu to udělat sama a svým způsobem. Kdybych to měla zařadit do nějakého stylu, tak mám ráda abstrakci, blackwork, částečně dotwork. Takže asi tak. No, tak to nemám. Moc. Jako na to, že to dělám vlastně tady mám to studio od léta, od loňského léta a každý den od té doby jsem měla v pracovní den jednoho až tři lidi jako denně, takže hodně. A předtím jsem to dělala ke studiu, to jsem to dělala většinou o víkendech, anebo potom částečně, když jsem jako mohla. Takže já nevím, no, a ani nevím, kolik to vychází na měsíc, ale řekla bych, že je to dost lidí. Tak vzhledem k tomu, že ke mně chodí lidi, kterým se líbí moje tvorba, tak spíš černobílý, protože já dělám spíš jako s tou barvou, pracuju, ale jenom třeba, když to je jedna barva, je to jenom nějaký doplněk, úplně jako by nedělám nějaký oldschoolový barevný tetování, takže ke mně chodí spíš lidi, kteří preferují tu černou klasiku, protože se to ke všemu hodí a jako holky, třeba že k oblečení a tak, když to řeší, takže černá. Thank you.
tak nebudu tvrdit, že to nejde dělat doma, protože kdo to zkusil, tak ví, že jako jde to, ale není to vůbec ideální a vůbec bych to nikomu nedoporučovala, protože jsem viděla spoustu nepovedených tetování, které si dělali sami lidi doma anebo na koleni od nějakého kamaráda, a ty tetování jsou prostě špatný. A nejhorší na tom je, že když se to udělá špatně, tak potom se zůstávají jizvy, nejde to prostě už ničím třeba překryt, jakože překryt to jde, ale fakt jsem viděla i tetování, ze kterých jsou jizvy, které jsou vystouplý a s tím už člověk nic neudělá. A je potřeba, aby to prostředí bylo sterilní, aby to bylo ideálně schválené hygienou, aby ten člověk měl všechno jednorázový nebo vysterilizovaný. Tak. Jo, většinu tetování, co mám, tak jsem si dělala sama. Tak, asi mně sem chodí převážně dívky, holky, anebo i starší ženy, ale prostě převážně to jsou spíš ženský než chlape. A takže bych řekla, že poslední dobou dost letěj malý tetování. Víc než třeba nějaký celý rukáv nebo něco takového, tak spíš jako menší a víc. Drobnosti. No tak není to příjemný. Teda komu? Jsou lidi, kterým to příjemný je, ale většinou není to úplně příjemný, ale není to nic, co by se nedalo vydržet. A když se to člověku líbí, tak většinou je z toho tak nadšený, že ta euforie jako přečí veškerou tu bolest a nějak se to zvládne jako protrpět. Většinou mi tady ty lidi neumírají. Naopak většina lidí říká, že je to lepší nebo že to čekali mnohem horší, takže v pohodě. Jo. Všechno, co dělám, tak je podle mých návrhů. Přijde mi to jako dobrý přístup, originální, a přijde mi, že to tady trochu chybí, nebo minimálně na Vysočině, protože takovýhle studia většinou se tím zabývají třeba v Praze, nebo když už si můžeš vybrat, kam jdeš, tak jako tam, ale tady to dělá málo lidí, většinou je jednodušší stáhnout z internetu nějaký obrázek a dělat to podle něj, podle šablony, a já to chci mít prostě originální, chci dělat vlastní tvorbu, takže jo, všechno je autorský.